Já vás vítám u věšteckého balíčku, tady je Radžníš. Taky jste zvědaví, co nám dneska bude chtít prozradit tarot pana Rohlíčka. Nezapomeňte, že tarot pana Rohlíčka, stejně jako jiné karty, ode mě jsou k dostání na The Game Crafter. Všechny odkazy jsou v popisku videa nebo na mých webových stránkách. Se odtamtud můžete proklikat. Takže kdo by chtěl, může. No, tak co říkáte? Už se nám to pomalinku blíží všechno. My spolu ještě budeme, ještě se uvidíme vlastně dvakrát. No a pak už utichnu před Vánoci. Nicméně nezapomeňte, že pokud byste chtěli výklad, tak můžete objednávat vlastně do vánočních svátků v pohodě, v klidu, takže já to vypracuji ještě během tohoto měsíce, abyste to měli na Vánoce doma. Takže pokud by někdo uvažoval, mrkněte ke mně do e-shopu. Když říkám to slovo uvažovat, tak mě tak nějak tady tak zatahalo za uši. O čem bychom měli uvažovat? Tady máme kolo štěstí. Jednak mi chodí říct, uvažovat o tom, kde v tuto chvíli se nacházíme na tom kole štěstí. Bude to dole? Někde tam zrovna, kde je pan Rohlíček a není mu zrovna úplně dvakrát do smíchu, protože se mu zřejmě motá hlava. Nebo to bude nahoře, pomyslně v těch lepších časech. Nebo to bude na sestupu, nebo to bude na vzestupu. Kde v tuhle tu chvíli se budete nacházet? Možná byste si mohli vybrat jedno rameno z toho kola. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Teď mi úplně vypadlo z hlavy, proč jsme se vlastně na tuhle tu kartu dívali. Věřili byste tomu? No tak v každém případě jsme teď u otázky, kde stojíme na tom kole. Třeba tyhle ty dvě mi přijdou, že jsou hodně o radosti, byť jedna část na sestupu a druhá na vzestupu. Přičemž ta, která je na vzestupu, tam je víc komunikace. A je to tam po té fázi, kdy tam bylo velmi silné produchovnění úhlu pohledu na to, co se mi děje. Přičemž tady to rameno je takové hodně radostné, ale bez toho hlubokého uvědomění, že jsou chvíle, kdy to hluboké uvědomění a produchovnění té skutečnosti je na místě a jsou chvíle, kdy na místě není. Jako třeba právě chvíle, kdy se můžeme uvolnit a jenom radovat z toho, že jsme, že existujeme, že žijeme jednoduše. Ale je tam to, že s tím počítám někde na zadní kolečka. Jakože to není samozřejmě, že to vím. Tady je pak hodně důležitá komunikace. Komunikace s okolím, výměna myšlenek, výměna toho, co vím, toho, co jsem získal v těch časech, kdy jsem byl dole. Takže já vlastně i komunikuju to, co jsem se naučil. A to jak ve fázi, kdy jsem na vzestupu, tak i na sestupu, protože tam to můžu komunikovat ku příkladu sám se sebou. Takže když už cítím, že se to obrací vše v můj neprospěch, zhluboka se nadechnu a uvědomím si, čemu jsem se tady naučil. Že už tady nebude emocionální závislost na tom, nebude tam zkrátka taková ta zátěž
ani psychická, ani fyzická, ani emocionální. Prostě to bude jenom o tom pohledu, co jsem se tam vlastně naučil, co bylo to důležité. A pak, když se to začne překlápět úplně dolů, tak to jde až do takového onemocnění fyzického těla. Jako kdyby to fyzické tělo chtělo, aby jsme ho brali jako společníka na naší cestě. Že k tomu má taky co říct, k tomu, co žijeme. Tedy je to víc o partnerství s tím fyzickým tělem. Naslouchám mu víc, než když jsem tadyhle frčel nahoru. No a tady to rameno, jak jsem říkal, je také o radosti, která může být z části snahou o jakýsi optimismus, mi chodí říct. No ale ta radost se přináší ještě do toho spodního ramene a tam je to už trošičku jízlivé. Jo, že vlastně až místy ironické. Takže tam je lepší stichnout. Možná právě proto pan Rohlíček má zavřenou pusu a tváří se všelijak, že si myslí, že je lepší to protrpět, tuhletu fázi, než ji nějak komentovat. V podstatě říká, že nemáme zapomenout na sílu ticha. Že když jsme dole, tak vlastně síla našich slov nic neznamená. Protože když jsme dole, můžeme klesnout i na žebříčku hierarchickém dolů. A nemyslím jenom vůči druhým lidem, ale vůči životu. Trošičku mi to rezonuje s I Chingem. Jo, jakože je tady převaha velkého a my potřebujeme procvičit bytí v tom malém, které může být také tiché. Přesto se pan Rohlíček přidržuje komunikace. To znamená, to není být ticho na truc. To je komunikuji, když je to potřeba. A má to přinést radost, ta komunikace. Co znamená, není tam ten aspekt toho frustrujícího hlasu vnitřního. Jo, ale je docela dost možný, že ta frustrace taky někde musí vytýct, ale nebude to ve vztahu ke světu. Jak mi tam chodí hodně jako barva magenta, nebo purpur. Možná by nebylo od věci si pustit mantru purpur na mém YouTube kanále, který vlastně představuje roucho Melchizedeka. Tak čekám, co mi k tomu ještě přijde. Jinak vlastně tohleto je poslední věštecký balíček letošního roku. Uvidíme, co bude po novém roce. Já teda ještě vůbec netuším. Ještě jsem nad tím vůbec nepřemýšlel. Možná to není důležitý. Mi chodí, že tady ta bambulka uprostřed je vlastně spojení s vyšším já, toho pana Rohlíčka. A tady uprostřed se to netočí. Já vlastně z toho vystoupím tak, že vkročím do toho. Takže zkuste vkročit do věcí. Tím z nich vystoupíte. No a my se uvidíme v pořadu, co věštkyně zatajila. Mějte se krásně. Thank you.
Thank you.